Dneska padají nějak často všichni. Dneska, no, přesně. Já chci dolů. Ale Bělorusko. Ale já chci dolů. Ale Bělorusko, chci dolů a vás. Tak pojď spát. Zavolej Rusko možná. Se tomu směje. Rusko! A Amerika to jenom natáčí. Litva taky. Ne, já jsem Německo. Aha. Pane Litva. Pardon. Pan Nebla, ať jsi dolů. V pořádku, Litva? Jo. Já chci dolů. No. Já tě už taky tím. Jo? Jo. To Martina takto. A tady máme Kanadu. Nějak padaj dneska. Zase pouští to tu písničku. Romeo a... Cinderella nebo tak ne. To je hezká. Ale je. Já mám tady verzi od toho, od dvojčatka Gamine, víš co? Jo, ty normální Miku a doma máme ještě tu od Japonska. Jo, to máme doma. Já ti pomůžu. Já, to bylo. Aha, to bylo moje klíče. Okay, kdo to zkusí další? Já. Ty to dělat. No, ty jo. Teďka znovu, tak pojď. Když taky chytá. Ne, já jí pomáhám. Tahle písnička mi úžasně pomůže. Hej, tak pojď. Kanada. Ty vole. Je ten Kanada. Kanada na týdr. Hledáš cukr? Cukříček. Hledáš cukříček? Tak co je tam? Má zuby. Ne? Au. Je, pojď. A tam je taky. Tak co je to taky cukr? Kanada na stromě. Nemůže slést. Říkali pak nemohl. Aha, ty lovíš jevor? No, kámoš. Ale to tohle mi tady můží. Ty vole. Ale už slezla! Jak se ti to podařilo? Japonsko. Hej, Otysko je menší než Japonsko, nebo? Otysko je menší než Japonsko, nebo není? Myslím, že jo, ne? Asi jo. No, Rusko menší. Tak co se dostala dolů? Já, spadla jsem. Počkej. Kde budeš? Kdo zkusí dál? Jo. To koně pokořím. Jo. Hop. Hop. Yes. Yeah. Ano. A teď Jak to nejde? Je trošku dopředu, že tam neskočím. Jasně. No dobře. Tak ne, asi ne. Dobře? Má zuby, to je nedobrý. Každý kuň má zuby.
Pokud mi nevyrazí. Co kopeš? Atlantský oceán. Nebo Černé moře. Ty Černé moře. Jo! A teď si půjdu schodit. Ty vole. Vydal? Jo, já si na to. Já jdu to. To je dobrý. Pojď. Jo? Tak Japonsko, na koníčka, na koníčka. Jedna. Halo? Vítám ty Kanado. A ono to dokáže sama. No. A docela bývá. Respekt. No, přesně. Děkuji. Já to taky zkusím sama. Čekej, Kanado. No. Prosím tě. To vůbec člověk se nechce vypustit. A je to, můžeš. To asi byla s nějakým zkusem. Já s Ruskem. Jo, co? Víme to, co je. To dáš? 3, 2, 1. Jo, dobrý. Dobrý. Dobře ty. Ale se na to podíváš, že Natáši. To byla mamka. Vole, on by se nás asi neptal, jestli si něco tady budeme kupovat, hele. Co ty víš? Má smůlu, než si nedá masa. Hlavně bez slutování. To mi bere na cigára. Já pak už nemám na paru. Co tady to chytáš? Já nevím, byla tady mouška. Byla, už není. Kdyby to byl medvěd, tak mi vypadá jako jak medvěd. Jo, Zaťa! Tak Alfreda na mikině. Přesně. Co? Podívej, Matěj na mikině. Je to tam mikina. A teď já budu mít. Ne! Terezo! Počně! A teď spoludela! Au! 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 Au. Kawaii! Nebo... Nebo Anglia uteče. Ty taky obrázky. Jo. Maria? Au! Nebudem Au! Dívej, to se zprávu. O, kde to bude? Od T-Mobile. To se mi to ukryta, už takhle se v mínusu. Kolik jsi měla nejvíc mínus? Minus nějak kilo. Jo? A jenom minus 200. Já už jsem z mínusu od Vánoc. Já teďka byla, teďka mi dá tak koupil jeden, že já jsem znala rozbila mobil. 3 měsíce nic a teďka se mi rozbil. Je, to vypadá jako papír. Není to papír. Máte fixu? Bohužel ne. Janko. Ahoj. Dala jsem. To je moje. Nemá uši. Ne, počkej.
tak to.